Ela aceita muito. Mas eu tô verdade. Decidimos por três. Por já, não podemos ver a textura. A Tati mostra aqui, ó. Torrente especial. Os olhos, você pode ver a tua luz. Já vemos a Tona Nhi. Todos falam. Esta aranha é a minha. Aranha, se der o senhor só, onde é a... Não é verde, não. Mas que eu tenho uma... Vamos te ver, hein? Então, vamos ter que ver. Mas, Ana, pô. Acho que os dates. Ah. Este é no... Ah, mal, para o seu... Sempre escutamos aqui, mas se nada não brilha para... Ai, a rio, como é? Eu... Ah, papo, fiquei nesse interesse. Que tipo de trupa não vê isso? Outra não estou. Vou me Já sei, tak, a je to tady. A, jsme tady ke hře. A... Tak. Můžeme teda zpustit do... To trukla. Dej, tak tam napůjdeme. Tak, já bych se zautočil na glasem a vidíme se na ty vojky. Já jsem tak už dlouho tak nehrála. Jo, to je to. Takže. Deset tady nade, tak pět šerm. Válečníku s palecí. Na verba. Urgen tady máme. Ještě. Ale on to na verbo. I na verbovat. Tak to jsme měli. Tak tady tyhle ty, tak to vůbec, to je dostačit asi tak dvě, na verbové zase, takže no, tak to se poscháme. Tak dvě čarodějnice taky máme. Čermíře nemáme žádný, ale
za 18 to míň, to aspoň, asi tak 5, no 5, naverbovat, tak jenom chvilka, a super. Když tak vy můžete napisat nějaký návody na tuhle hru a doverbujem to tady těma. Doverbujem, tak bych vylepšil hráč, vylepšení sklad, jo. Dneska tady vylepšení postavit rychle. Použijem zase 3 minutu. Snažím se tady a další 3 minutku. 3 minutku, 3 minutku. Sakra, darma. Tak, teď si můžeme vylepšit už hrát, vylepšit, postavit a to necháme být. Tak, v příštím díle tohoto budeme samozřejmě už hrát. Dohon tu hru znovu a hele, mám tady nějaký výzkum. Co to je výzkum? Jo. A já nepotřebujem, co to je, co jsem měl na webe. Ano, takže dobře. Tak, jo, dobrý, musím načetla. Tak zaútočíme tady. Tak, přihápno. To. Z černý rovnice. Takhle dvě čarodějky. Ne. A to dáme zkusit bitvu. Ty jo, tak to je rozhodně sobě jako. A počkat, tebe dám, tak. Vás dva dám dopředu. A zkusit bitvu. Vyhráli jsme. To tu bylo vyhrá. Kračovat. Ale. Stoupit. A tady se... Tak, opravdu. A myslím, že mám ani ani čtak tolik nebyli, tak to mohli další boje. Až to bych se uspodářili a ty po. Tak a tady takhle, když... Já tady na to musím, ne takhle. Jo jasně, zvěď. A tady lezou ty zmuš stoupit a... Kde jsou? Ne, já se omlouvám, na nic jiného. Zautočím.
Co raději ty? Šermíře. Co si by to? Mám jeden druh lukaře. Můžu se nás zautočit, protože tam od nich je někdo pořád. Tak si můžeme koupit lepšího mního bavníka a tam nám někdo vstoupit. O, hele, nějaký dárek. Jste jsme nějaký dárek. A ne. To je to. To pokud toho je jak moc, tak. Jo, nemám žádný čarodějnice. Kde je 12? 30 vrsteče, tak. Myslím, tu chvilku nebudu urychlovat. Tak, a může se ono třeba tady to? Chceme bojovat? Já bych řekl, že teď ne. Tak, jdeme radši na ambusy. A... Co chodí? Když tak mi napíše, co pořád chodí tam. Určitě to potřebuji. Šermíře sundám a takhle štědete a když to takhle... Tak, zkusíme to. Tak to bylo rychlý. Stejný armády. Další výhra. No, utočím se jich třeba tady. Ale ty čarodějnice nám ubývají trochu, jako. Musím bohužel říct. Prostě by to. Tak další. Už musím na něco začít. Máme tady pochod. 39 vteřin. A já se nebudu pívat čarodějnicema. Vyšlem tak a na ten pochod. A i když. Ještě dám banky na bl... Takhle. Přízná pochod. Thank you.
Da gucken wir mal wieder was, ne? Oh, jetzt war ich rein. Gott, genau da oben. So ein bisschen dick machen. Все, що нам вратить спадки. Бо я його нехам обсадити за тіма. Боже, я не маю нитки там. Я маю кубки, спасибо тебе, Рене. Teď poslou. Mám vůbec perofeo. Zobrazit to. Tady. Vidíte, jak to mapa je velká? Můžeme, kdybych tady je. No, tady už... Tady otečíme, asi už ne. Tak. Já myslím, že by se dneska mohli už končit, protože teď už nemáme co dělat a když u tohoto videa dáte dřeváme, tak 15 lajků, tak natočíme další díl. A víte co, do 5 nebo do 7 dnů dejte toho lajk a klidně. Tak tady jsou zase nové věci. Karty, Takže. Třeba tady to se odkryje. Uhuhu. Uhu. Taková. Zamíchat. Tak. Tady. Speed. A možná. Berem. A to je dobrý, jsou ty spíry, no, hlavně oni jsou cool. A víte co, já vám to ukážu, a kdybych se už ten hrát urychlit, tak nám zbývá 15 minut a použijeme tohle jenom a teď na to jenom zdarma a hrát je vylepšen a nějaký bug. Ohoho, nějaký věc, ale tohle to už nechce kupovat. To jsou nové věci. To je ten hrad, ale o trochu jiný, když se můžete podnout. A tři truhly. Tak máme ještě co dělat.
Musím otevřít tohle. Jo, jsem to otevřel. Co? Jo, odejít. My nemáme taky toho generála. To mě trochu mrzí, že nemáme generála. Vstoupit. Co můžu odnočit, ne? Skrál si... To, mám se generál míň, ale... Tak já myslím, že když tak to máme ještě obchod, jestli tak, no, to já bych si mohl něco koupit jako armárky, ne, stavba, takže jak jsem to dlouho nehrál, tak já jsem to úplně zapomněl. Jsem se klidně, takže byla postavit, což je zdarma, najst. Taverna, taverna, tak mlín, taky zdarma, no zdarma. Můžu něco postavit tady? Jo, tam se můžu stavit tam sochy a ten mě nejá. Tady něco ještě? Taverna. Bylo postavy. Postavy zadarmo. To je dobrý, ne? Takhle. Dům postavit. Darmo. Já to nechám koupit. No, on tak tady. Tři stovky, tak to se koupím, mám tady tu malou. Mám něco jako manuálová postavit. Jo, já tady můžu si nazarma. O, máme plno. Už tady nemůžem bohužel nic postavit. Hele, něco se nám tady dalšího. Zkusíme to, že ne. Zase na to jedno taky, to mě štve. To budeme muset nějak pak vyřešit, no. Tady to nemůžem už vůbec, že ano. Tak já to střihnu a zkusím našetřit těch 1000 coinů. A když tak čau, ano, můžu koupit tady ty půdy. O, tak to už je hodně drahý. Čeká. Co tady je? Seznam cen. Věřte, že... Zase všichni tam. Bydve já to se z toho zblázním. Tady na školení. Rodina. Výzkum. Požadovat úroveň 4. Požadováno. Postavit. Mám 37 minutovou. A já chci se mi pojít, tak 3 a minutu a zdarma. Výkopíčko. Tak až je tady to. Postavit. My jsme teda chtěli tady toho do bezstředního, jasně. A potřebujeme tady to. Což je dobré. Potřebujeme tady to. Zdarma, A třeba mlín ještě postavit. Urychlit. 8, 3, 3,
3 zdarma. Přejím. A ještě mlín. A ještě jedno postavit. Urychlit. 15 zdarma. Jo, tak takhle. Koupy, jo, zlato, aha, zlato mě taky štve, jo, takhle, jo, trochu nepotřebujem, voice, ano, už neobsadili už to, takže tak to kam koupím, že se mám ty, Tak do příštího dílu tady to určitě budou už obsazeny. A já myslím, že už můžeme končit. Tak já se ještě kouknu tady. Cool. Kole, tady jsou aha, úkoly. Hele, další dárek. Zor. Dobré věci, pokrač. No. No a já myslím, že tohle to by dneska mohl být konec. Nemůžu teď. No tak pro dnešek to je konec a uvidíme se zase u příštího dílu. Tak čau.